David Štorch z Centra pro teoretická studia Univerzity Karlovy se v oceněném projektu zabýval společně s kolegy příčinami rozdílů v biologické rozmanitosti na povrchu země. Hlavní cíl toho výzkumu bylo uh, proskoumat uh, jevy, které se týkají biologické rozmanitosti v velkých prostorových měřítkách, takové jako obecné trendy diverzity. A to je například, jak roste počet druhů s plochou a zda prostě tenhle nárůst počtu druhů s plochou eh, sleduje nějakou univerzální zákonitost nebo to platí třeba pro každou skupinu jinak. Taky jsme se zabývali například podobným trendem, že roste počet druhů s produktivitou prostředí nebo s teplotou. No a ukázali jsme několik zajímavých věcí. Co se týče toho prvního trendu s plochou, tak toho nárůstu počtu druhů s plochou, tak jsme vlastně ukázali, že v rámci celých kontinentů můžeme skutečně vidět nějakou úplně univerzální zákonitost. Zabývali se také tím, čím je daná diverzita na jednom území. Jednou z možností podle nich mohla být produktivita prostředí. Existuje taková teorie nebo hypotéza, že je to dáno prostě tím, že kde je hodně zdrojů, tak v tom prostředí může žít spoustu jedinců a díky tomu, když je tam spoustu jedinců, tak je tam taky hodně druhů. No ukázalo se, že ne, že, že vypadá to tak, že počet jedinců vlastně s produktivitou spíš neroste, ona roste spíš velikost jedinců. A navíc ten počet jedinců ani neovlivňuje diverzitu. No a pak jsme se zkoušeli, jestli to třeba nevysvětlíme něco, čemu říkáme funkční, nebo nikový prostor. To je třeba tím, že v tropech je jaksi víc různých rostlinných forem, které různými způsoby využívají zdroje a proto vlastně tam může být i víc druhů. No a ukázalo se, že to taky tak není. Na rozdíl od, té, od toho vztahu plochy a počtu druhů, kde nám to vychází dobře a vlastně je to zákonitost, které rozumíme a rozumíme ji, proto, že rozumíme vlastně nějakým geometrickým omezením. Tak u tohohle z toho vztahu, u těchto trendů diverzity, třeba proč klesá počet druhů od rovníků k polům, tak vlastně ty naše výsledky jsou spíš negativní, že prostě vychází, že není to tím počtem jedinců, není to produktivitou, sedí to spíš s teplotou, ale nevíme úplně přesně proč. My jsme se taky zabývali tím, jestli třeba v tropech je e, rychleji druhy vzniká, jestli tam dochází k rychlejší diverzifikaci. No a ukázalo se, že u některých skupin jo a u jiných ne a Obecně se zase nedá říct, že vlastně ta diverzifikace je zodpovědná za ty rozdíly v diverzitě. To znamená, vlastně poměrně velká část toho projektu má podle mě hrozně zajímavé, ale vlastně negativní výsledky. A ukazuje to, že to, co stojí za těmi rozdíly diverzity, je ještě něco jiného než tyhle vlastně relativně triviální faktory, jako je počet jedinců nebo velikost toho nikového prostoru nebo pouhá rychlost rozrůzňování. Vědci v projektu využili údaje z vlastního terénního výzkumu, ale především analyzovali dostupná obrovská globální data. Ta jsou nyní k dispozici. Před 15 lety by je ale bylo velmi obtížné sehnat. Pro všechny druhy víme docela dobře, kde na Zemi se vyskytují. No a to je prostě něco úžasného. S tím už se dá hodně dělat. Zrovna ta ekologická teorie je to, co potřebujeme nejvíc rozvíjet. My už nepotřebujeme sbírat o moc víc dat. Jak jsem říkal, my jsme si, si vystačili z daty, která už existují většinou, a e, dat je spousta. Jo? E, ale vlastně lidi nevědí, co s nimi, protože nemají tu teorii úplně dobře rozvinutou. Umějí spočítat jednoduché věci, například zjistit, kde je víc druhů, ale už jako nějak odhalovat ty příčiny, které jsou zatím. To, to není triviální a na to tu teorii potřebujeme. Teoretický základ, data a sofistikované analýzy dovedly tým profesora Štorcha k 15 publikacím ve špičkových mezinárodních časopisech. Do řešení projektu se zapojili týmy z prestižních světových univerzit. Terénní výzkum probíhal například i v bývalém vojenském prostoru Mladá u Milovic, kde jsme také natáčeli. Zde se nachází velmi cené biologické prostředí. Česká verze africké savany. Ti vojáci tady vlastně tanky, střelbou a tak dále udržovali bez lesí, které je dneska mnohem cenější. A vlastně to, co tady vidí, vidíte, strašně připomíná africkou savanu. Ten způsob managementu, to znamená to, že tady jezdili tanky a střílo se, tady, tady vytvořil prostředí, které je vlastně. Opticky téměř nerozeznatelné od africké savany. Právě v těchto místech také vědci detailně studovali jednotlivá společenstva rostlin a zaznamenávali počty jedinců a počty druhů. Ta fotopast je tady a je nastavená tak, aby koukala na cestičky, tady se vlastně zbíhají dvě cestičky, což jsou sice původně cestičky divokých prasat, ale jsou zjevně používaný taky právě šelmama a kvůli těm šelmám tady ty fotopasti jsou. David Štorch se v celku logicky angažuje také v ochraně přírody. Už 30 let se podle něj mluví o hlavním problému naší přírody. Přesto stále ještě dostatečně nepronikl mezi veřejnost. Krajina zarůstá, to znamená mizí bezlesé biotopy. Tohle, co tady vidíte, je vlastně jeden z posledních zbytků opravdu pěkné, pěkných bezlesích biotopů, které v naší přírodě naprosto dominovaly v minulých stoletích vlivem extenzivního zemědělství, které zmizelo. A proto je hrozně cené, cená jakákoliv aktivita, i která vypadá vlastně úplně protipřírodně, která to bez lesí udržuje. Lesy jsou na tom relativně dobře, ale e, tam je takový princip obecně ochranářský, že jak si máme pomáhat tomu slabšímu a to slabší je v, v tuto chvíli to bez lesí. Proto oceňuje i nedávné vysazení stáda divokých koní v milovickém areálu. Jejich úkolem je právě spásání vzácných stepí a zbytků bohatých luk. To bezlesí bylo původně udržováno právě těmi e, cvičícími vojáky, tanky. Tohle byla vlastně velká střelnice a pozvolna zarůstá. A aby nezarůstalo, tak sem byli přivezeni tihle poníci z Británie, kde žijí úplně divoce. Cílem by mělo být, aby tady byla opravdu vlastně samostatná, soběstačná populace volně tady se rozmnožujících poníků. Ta vize je, že prostě v celé téhle krajině budou volně žít takhle velká zvířata, která tu krajinu udržují a o nich se myslí, že dřív než tu byl člověk jí tak udržovala takhle bez lesu. Ochrana přírody se podle Davida Štorcha musí dělat se znalostí věci. Je podle něj příliš mnoho příkladů, kdy lidé ve snaze pomoci dobré věci životní prostředí poničili. Existuje taková idea, která se jmenuje územní systém ekologické stability, že se budou propojovat jako lesy různými koridory. V zásadě jde o takový jako zalesňovací projekt, jako, který ve své podstatě primárně má určitě dobrou myšlenku více zeleně v krajině. No ale vzhledem k tomu, že problém současné krajiny je spíš zarůstání, tak někdy, neříkám, že vždycky, tyto projekty můžou vést k tomu, vlastně k tomu, že tímto zalesňováním se ničí právě to cené bez lesí. To znamená, dělat se dá lecos, ale je dobré, a dneska už existuje obrovská literatura i na internetu, je do, dobré se o těch věcech něco dozvědět. Uh, a to je vlastně i role nás, ekologů, tyhle věci šířit, jo? protože není to tak jednoduché. Není to tak, že prostě víc zeleně znamená, že to bude všechno lepší.